si dám. Dělej, píču leda. Píču leda. Píču leda. Ale no, dělej. A dost. A dost. Tak. Dělej. Jenom 7000 tam. Ona. Dělej. Jo. Ne, ty rozjeď to. Jen do show, hoši, jeďte. Jen do, jeď. Dělej. Jenom 7000. To se mi líbí. Krmil. Semínko vařil. Krmil, hlídal, na předruženou chodil, semínko vařil. Jenom 7000? Ty vole, já měl 2, myslel, že mě umel. A to je dobrý to. Já myslel, že mě umel.